Rovně. Rovně letíme už celý den. A navíc já mám hlad a žízeň rovně. A ach jo. Přistaň! Už jsme doma? Tam dole na nás někdo mával! No tak... Vyslyš rozkaz můj, koberci! Slédni na zem, bájný štverci! Tohle má být mávání? No, já myslela, že... Komu se to klaníš? Oslovuj mě, mistře. Jsem mistr skladatel Marek Kašpárek. Od rána skládám hity, co budeš umět i ty. Má jedinečná píseň zaručí tvou přízeň. Ta melodie bude hrát se zkrátka všude. Tam, kde ji uslyší, zní budu navždy žít. Znám jen slávu svého publika, nic jiného se mě netýká. Kdo by znal nějakýho fidlíka, tanči, zpívej, hraje muzika. Je to budou zmatky, až zacinkají zlatky a dílo nesmrtelný bude právě mý. Jsem génius, co tvoří a konkurenci boří, má hudba vznešená a to jsem přece. Umím kung fu. No nic. Snad se někdy ještě uvidíme. Tak zatím, Kašpárku. Ahoj. Karate Kid. Vyslyš rozkaz, bájní čtverci. Vzletí vzhůru náš koberci.